Nebojte se, paní, že jsem přišel sám, já to za chvíličku vysvětlím. Tak, jak se sluší a patří, se vždycky orchestr cigánských dělků jmenovitě představí a za ten dětský orchestr zpravidla představujeme pouze primáše. Ale já myslím, že tady na domácím hřišti bychom mohli, a dokonce si myslím, že musíme, představit jednotlivé hráče toho dětského orchestru. Jste pro? Jo. Vy, přátelé, na postu violové kontry a houslové kontry Honza Šedý, Ondrej a Lukáš Bacíkovi, pojďte kluci. Na kontra vás Anička Šmaková, Julie Zelenáková a Anička Manová. Zuzana Janošíková, Eliška Švachová. Cimba, Veronika Kostková. Druhé hosté, Marie Švachová, Alžběta Kostková, Alexandr Ptáček a Kateřina Sukáčková. Yeah.
Za to, že jste přišli, že jste mi dali přednost 4456. dílu ulice a přišli sem na koncert, zaplatili vstupné a poskytli nějakou finanční částku, která poteče přes nadační fond opět ve prospěch našich dětí. Teď teda nebudete vědět, jestli vám na smrtí mluví nebo ne, co prokoupá. Možná jestli se k sobě vrátí, nebo jak to bude. Ale já myslím, že červené tlačítko to vyřeší za vás případně. Takže ještě jednou velké poděkování vám všem divákům za to, že jste přišli. Já si chci pomoci šlapu odměnu. Tady máte slyště, protože to jsem dneskala. Čtvrté řady jsem to neviděl, takže takhle hodím. Tak ještě jednou díky. Valeské kolouky. Ještě jednou musím poděkovat nadačnímu fondu Folklorika v čele s panem Tomášem Štefánkem za uspořádání celé Folklorika Tour a samozřejmě za to, že umožňuje nejenom našim dětem, které dnes vidíte na jevišti, ale těm všem ostatním a celkem jejich téměř 2500, že jim umožňuje se vzdělávat a realizovat takovéto projekty, jako je Folklorika Tour. Děkujeme nejvíc. Přestože to největší poděkování budeme realizovat pravděpodobně zítra v Uherském Hradišti na posledním koncertu v rámci naší tour, tak si dnes dovolím pozvat na jeviště jednu osobu a právě proto, že jsme ve Valašských Kloboukách, tak si myslím, že by si zasloužila váš potlesk a naše poděkování paní Hana Tarabusová. Paníško. Krásně. Nejenom o děti, ale vlastně o všechny členy Folklorika Tour, která s mateřskou láskou, s otcovskou přísností a hlavně s pevnými nervy a širokým úsměvem. Takže já poprosím sličného asistenta, aby předal alespoň vykonalo. No a to jsou tu i naši učinkující. Milí přátelé, nevím, jestli si umíte představit, co leží na bedrech tady těchto mladých muzikantů, kteří vlastně nikdy v tak velkém počtu pohromadě nehráli. Jak těžkou roli má primáš tohoto orchestru. Pro mě je složité zahnat 7 slepek do kurníku, na to všechno koordinovat 18 muzikantů, aby dokázali to, co tady dnes předvedli. Takže dětský orchestr lidových nástrojů, složený se žáků, základní městě školu a všechny máškem.
mám skutečně poděkování slovenskému orchestru, který, jak jsem říkal, zvedl tu rukavici a je ochotný se dělit o své zkušenosti, o svou profesionalitu, o svůj přístup, o své zážitky a dobré rady a zvládl s námi zatím celou část folklorika tour a věřím tomu, že to dotáhneme i zítra do zdárného konce. Velké poděkování a prvnický pokaz! Začít hrát, protože ještě v noci teďka přijíždíme do Uherského Hradiště to tam připravit, takže teďka zaskejte opravdu rychle, freneticky, jakmile to skončíme, balíme a odjíždíme. Děkujeme, mějte se hezky a někdy příště, nashledanou!
Zuz Polkorka, 13. dělatelů Polkorka 2023. Přijíždíme do Uherského hradiště.